Návštěva zámku v zimním období má své kouzlo. Například už jen proto, že se zde přece jen nekonají tak hektické návaly turistů, jako tomu bývá během hlavní sezóny. Milovníci historie a umění mají daleko větší klid vychutnat si všechna kunínská nej, kterých není málo. Je to zámek jediný zámek u nás v České republice, který postavil slavný stavitel Jan Lukáš Hildebrand. Letos začíná rok baroka, takže my se budeme chlubit tímto velkým jménem tohoto slavného stavitele, na kterého jezdí turisté z celého světa do Rakouska a hlavně do Vídně. No a pak je to zámek, který povstal jako Fénix z popela, bývala zřícenina zámku, kam se navíc vrací původní historické sbírky. Jedná se například o výstavu dědictví rodiny Schindlerů z Kunewaldu. Tisíce vzácných předmětů se loni a předloni vrátili na zámek z majetku rodiny dalších majitelů zámku Schindlerů z rakouských Korutan. Dnes první den, když jsme otevřeli zámek, tak už máme velice slušně zaplněné skupinky zámku, které tady chodí, tak pokud nám to takhle vydrží, tak budeme velice spokojeni, protože zájem lidí je především to, co nás zajímá, aby ze zámku odcházeli spokojení lidé, kteří se třeba na jaře nebo v létě na zámek vrátí, aby se podívali na další prostory, které na zámku nyní v zimě neviděli. Zimní sezóna na zámku Kunín probíhá v měsících únoru a březnu. Otevřeno vždy o víkendech od 10 do 15 hodin a komentovanou prohlídku můžete zažít každou sudou hodinu. Pro televizi Relax, Ondřej Trčálek.